Strana 12, cvičení 2D. Přečteme si zadání. Narýsujte úsečku AB a vyznačte bod O. Bod O leží na úsečce AB. Sestrojte úsečku CD tak, aby platilo. Bod O leží na CD, na úsečce CD a úsečka AB je kolmá s úsečkou CD. Hm, náčrtek. Jinak to nevidím. Tak, čím začínáme? Narýsujte úsečku AB. Takže to je tohleto. Já si to s dovolením budu trošku odškrtávat. Vyznačte bod O a ten má ležet na té úsečce. Takže takhle. Se strojit úsečku CD tak, aby platilo, že ten bod na ní leží, ale zároveň je úsečka CD kolmá s úsečkou AB. Takže takhle, tady musí být pravý úhel a ta úsečka je nějak takhle, aby i ten bod O na ní ležel. Mhm. Dobře, to už si dovedu představit. Tak, konstrukce. Nejdřív začnu tou úsečkou AB. Tak. Úsečka AB od bodu A do bodu B. Bod O na ní leží, nemusí být někde prostřed. Tak a nyní trojuhelník, Nyní si asi nejdříve narysuji nějakou přímou čáru, která prochází bodem O, a potom teprve označíme body C a D. Tak, takhle. Mohlo by to být. N -n -n, ne, ještě kousek zpátky. Tady nespěchejte. Tak, narysujeme. Odstraníme a bod C. A máme ještě úsečku CD, která prochází bodem O, čili ten bod na ní leží a je ještě současně kolmá s bodem s, bodem s úsečkou AB. Tak. Takže fajn. Nakonec zápis. Úsečka AB je kolma s úsečkou CD. A teď ještě něco o tom bodu. Bod o leží na úsečce A, a jež a současně ten bod o leží. uj, to jsem napsal špatně takhle. Na úsečce CD. Hm? Tohle bylo náročnější. My jsme byli zvyklí rýsovat přímky a tady to bylo o úsečkách. Takže jsme to zvládli, no a vy to zvládnete samostatně také.